točit, takže jako první bude skladbu, takže vlastně Modře Dunaj od Johanna Strause, když bylo zmíněno. Tato skladba, jak víme, byla napsána v 19. století, na přelomu let 1866 a 1867. Premiéru potom měla v únoru 2. zmíněného roku, ovšem je zajímavé, že nejdřív byla psána jen jako zpívaná zborová verze. Až o měsíc později byla uvedena jako instrumentální orchestrální, a tak se dnešní době častěji interpretuje a my si ji tak teď dnes zahrajeme. Také prosím, že se na tom dobře. Takže teď se pro změnu přesuneme o nějakých necelých 150 let dopředu. Na přelom tisíciletí budeme mít americkou zpěvačku Britney Spears a skladbu Oops I Did It Again vydanou v roce 2000. Thank you.
úplné současnosti. Jedná se o takový trochu, chcete-li, experiment, protože se jedná o moji vlastní skladbu, kterou jsem vlastně vydal, jak živým přehraním na koncertě, tak i vydám na svůj YouTube kanál v loňském roce při jednom koncertě. A je na to skladbu, která je vtipně pojmenovaná Café Lejnek podle neustálého opakování hodního motivu. Takže prosím. Děkujeme za pozornost a já si dovolím předat slovo dalším dnešním umělcům.